He didn't plug it right into the electrical. Ahoj, ahoj, vítám vás u prvního videa ze hry Keep Talking and Nobody Explodes a manuál k téhle hře mi bude číst Mr. Lexa. No kdo jiný, zdravím, ano. A jdeme na první bombu. Tři strajky, 5 minut, bude easy. To bude easy. Když myslíš, tak jako jo, no, proč ne? Tak povídej, co tam máš hezkého. Ještě nic, zatím jenom, že tady tahle obrazovka je jenom pro mě. Okay, tak to je napínový. 40, ještě se nerožlo. A tak. Takže máme tady nejdřív dráty. Dráty? Tak 5 drátů. 5 drátů, ok. Je poslední drát černý? Ne. Takže... Pokud je jeden drát a je tam aspoň jeden drát černej. Jo. A více drátů je žlutejch? Žádnej. Žádnej? Ježiši, žádnej. No tak přestřihni první. Ok, správně. Pak je tady modrý tlačítko detonate. Modrý tlačítko detonate. Modrý... No, tak počkej, modrý. A je tam abort? Na tom tlačítku abort. Detonate. Detonate, jo. Takže pokud je... A je tam víc než jedna baterie na té bombě. Jo, o hodně víc. Tak stiskni a okamžitě uvolni. Dobrý, máme. A pak jsou tady ty, jak tomu říkali, písmenka na čokoládě. Písmenka na čokoládě, to zní sladce, tak mi povídej, co tam máš hezkého. Tak jako obrácený otazník. Obrácený otazník. Počkej. OK, obrácený otazník. Ale počkej. Počkej, stiskněte všechny symboly v pořadí, ve kterém si vyskutují v daném sloupci. Jo. Z vrchu dolů. OK, takže ty máš první otazník a další tam. Pak je tady nějaký smajlík. Pak smajlík, OK, vidím smajlík. Obrácený P. Obrácený P. A potom je tady čárka, prostě takový složitý znak. Trojúhelník, pod tím je euro a potom kus háčka, jakoby. A nevím, jak to mám popsat. Co to po mně chceš? Euro kus háčka. Tak to nevidím, kámo. Ještě jednou mi to popiš. Ještě jak to říkali Flygun Asterak. Válka světu. Válka světu, no tak to vidím. No a což je, bylo to první? Obrácený otazník. A jo, takže dej péčko. Jo. Válku světu. Jo. Otazník a smajlík. Dobrý. První bomba zneškodněná. To je tak vzrušující. Jak moc jsi vzrušený? Radši se neptej. OK. Nebudu. Myslím si, že pro tebe by tato informace nebyla moc jako přínosná. Something old, something new. 3 moduly, 3 strajky a 5 minut. No, tak to je krásný. Za jak jsme to vlastně dali předtím? 2.19 zbylo. O, ty vole. Ce, easy peasy. Tak co tam máš? Ještě tmu tam máš, no tak to je... Jo. OK, takže bílý tlačítko hold, takže typu už je hold, ale dokdy? Bílý tlačítko, počkej, modrý, bílý... Kár tam nemáš. OK. Hold? No. Ale já tady mám červený hold. Uvolni počkej.
Tak to zmáčkni a pust. Tak máme jeden strike. No, tak to máš blbý, hele. Tak to, tak to zmáčkni a drž. Červený pruh. Červený pruh. Tak to pust, když je jednička někde. OK, tak jsem zrovna prošvih. Dobrý. Pak dobrý, zpět zase písmenka na čokoládě. Oh yeah. Takže obrácený P. Obrácený P, dobrá. Válka světu. Válka světu, OK. Potom B a T dohromady. Ano. Potom něco, jako normálně to Sigma, ale taková divná šestka. Sigma normálně šestka, tak dej šestku. No. P. No. B. Dobrý. A pak je tady bludiště. Bludiště, akademie. To jsme ještě neměli, počkej, já si ho naskroluju jako profesionál. Jasný. Ty kokso, kde je, tyhle. Bludiště, no tak mi pověz. Pak máme kolečka. Kolečka jsou druhý řádek, první zleva. Ano. A třetí řádek, první zprava. Ano. Já jsem, to je předposlední řádek. Předposlední řádek. Druhej zprava. Zprava, jo, OK. A mám a tam se jsem... dostat na třetí řádek, druhej zleva. Druhej zleva, OK. Takže jdi doleva. Doleva, nemůžu. Dolu. Jak to? Doufám, že máš dobrý ten... Druhý řádek, první zleva a třetí řádek, první zprava jsou ty kolečka. No jasně, to mám. No a já jsem předposlední řádek, druhý zprava. No, to mám. A to je třetí řádek, druhý zleva. No. Tak doleva jít nemůžu. Proč? Protože mi to hodilo druhý strike. To je blbý, hele, kamaráde. Já zkusím doprava. Zkus doprava. A jo, já jsem fakt idiot, protože já si nevzpomenu, že jsem ta bílá tečka. Dobrý, tak já jsem nevadí. Třetí řádek, ne druhý. Já jsem na tom třetím řádku druhý. Počkej, tak jak je to znovu? Je to úplně stejný, akorát já jsem prohozený s tím rohem, kam se mám dostat. Takže já jsem začínal jako třetí řádek, druhý zleva. Jo, dobře, tak... Teď jsi na třetím, jo. Ve třetím. Jo. Tak jdi dolů. Dolů. Doprava. Doprava. Nahoru. Nahoru. Doprava. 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 No. Ne, počkej, já tě vedu úplně někam do prdele. Sorry. 30 sekund. 25. Já to nějak natypuju. Bum. Bum. To je divin, ale. Tak to dáme znovu. Dáme znovu, ale ty jsi nějak daleko od mikrofonu. Fakt? Jo. Tak já se přiblížím. OK, takže 6 drátů. 6 drátů? Počkej, tak to je úplně nahoře zase, goddammit. 6 drátů, počkej, tak, 6 drátů, žlutej nějakej? 2. 2? 2. Tak čtvrtej přestřihni. Chyba. Jsem řekl čtvrtý, jo? No. Tak to bude asi jiné, jinak... Pokud je právě jeden žlutý drát a více než jeden bílý, no to není. Jinak dva bílí jsou. Dva bílí, tak poslední. Dobrý. No, vidíš. Tak zas písmenka na čokoládě. Moje oblíbené. Můžu? Ano. Obrácený P. Obrácené P, ano. Takový ten židovský svícen. Židovský svícen, ano. BT. BT, ano. A takový Cčko s Tčkou. Takže, židáky, BT, jo. Cčko a Pčko. Dobrý. A pak je tady logo Windows. Damn it, co to je, ty vole.
A bliká tady hezky modře. Logo Windows? Jo, počkej, ty myslíš takovou tu pičku. Takže pičku, okej. Okay. Dobrý, a co ti bliká? Modrá. Modrá ti bliká. A máme jeden strike. No to je dobře. Modrá, tak zmáčkni zelenou. Modrá, zelená. Modrá, zelená. Takže modrá? Je nejdřív zelená, ne? No počkej, no jasně, zelená, modrá. Jo. Tak dobrý, teď zatím bliká jenom, jsou tady... Aha, a poslední je červená. Červená, jo. Takže zelená, modrá, žlutá. Co bylo poslední? Jo, dobrý. Jsme to dali. Minuta 56. No tak to je úžasné. Úžasné. Vynikající, grandiozní a úplně explozivní. Explozivní to bylo před chvilkou. Tak, double your money. 3 strajky, 6 modulů, 5 minut. Ty chceš zdvojnásobit moje peníze, to by si se asi nedoplatil, kamaráde. Já ne, ale tady Keep Talking chce. Jo. A což je to za firmu, která to distribuuje, abych jim napsal, aby mi zdvojnásobili peníze? Já nevím, to si potom najdi, ale máme tu 6 drátů. 6 drátů? OK, takže je tam žlutej? Ne. Není tam žlutý, takže jestli je poslední sériové číslo lichý, tak přestřihni třetí drát. Jo, takže třetí, super. Pak tady jsou dráty ještě jednou a teďka jich je zase 6. Ano. A pověs mi, je tam žlutý. 2 žlutý. 2 žlutý. A je tam bílej. 1. 1 bílý. Přestřihni čtvrtý. Teď už to bude správně, jo? Jo, je. Tak, pak je tady písmenka na čokoládě. Ano. Takže Cčko s tečkou. Cčko s tečkou. Hvězdička plná. Plná hvězdička, ano. Smajlík. Smajlík, ano. Potom takový divná ufonská trojka. Takže, smajlík, Cčko, trojka, hvězdička. Okay, pak si to dáme ještě jednou, ale tady je CL. CL, ano. Alfa. Alfa, počkej, nevidím jí. Jo, dobrý. Takový jakože dvojitý káčko, oni tomu myslím říkali kraken. Jo, dobrý. A potom dá se říct, že ležatá trojka. Ležatá trojka? Trošku to připomíná něčí nos. Jo, koule, dobrý. tak dej koule, CL, no. Káčko, Alf. OK, a pak tady máme 2 čudlíky. Takže první je červený abort. Ježišmarja, tak počkej, já si tam naskroluju. První je modrý abort, ne? Goddammit. Jako jestli chceš mít rychlejší bílej abort. Ty máš bílej abort? A červenej, mám 2. Já tady mám jenom modrej abort. Tak víš co, drž. Modrej. Modrej proužek uvolní, když je tam 4. OK, tak to si chvilku počkám. Ne, blbě. Tak to mě mrzí. Já to zkusím jenom tak zmáčknout. Zmáčkni to jenom. Dobrý, správně. No, tak vidíš. A bílej abort? Bílej abort, drž a uvidíš. Modrej stripe, takže bych tipnul, že to zase je blbě. Když to držíš, tak je modrej. Tak, jo. Tak zkus tu 4. Tak taky blbě, takže stačí jenom zmáčknout. Tak to zkus. Hotovo,
hotovo, 52, no, ale dva strajky. Ty jsi šikovnej, kamaráde. Hele, tak to by asi stačilo, ne, teď? Se podívám, kolik zbývá ještě. Jsme udělali 3, zbývají nám tady v druhý ještě 2, pak ve trojce, no tak... Dáme ještě jednu. Ještě jednu, jo. Jo, budou jenom 4 moduly za 3 strajky. Dobrý, tak jo, tak dej. Já jenom doufám, že to nahrávám. Já taky doufám. OK, takže písmenka na čokoládě. Mhm. No, tak povídej. To je úžasný. Alfa. Alfa, no. Ačko s téčkem dohromady. Ano. Pak to je psací H. Ano. A takový jakoby natočený N-ko nebo Z-ko nebo s ocáskama. Jo, takže Ačko, Téčko, no. Alfa, jo. N-ko a H-čko. OK. Pak je tady teda 6 drátů, už zase 6. 6 drátů, oh yeah. 2 žlutý. 2 žlutý. A je tam bílej? Nope. Ne jo. No, počkej. Tak 4. drát. Dobrý. Tak, pak tady máme bludiště. Bludiště, jej. Jsem bílá tečka. Bílá tečka, no to jsem rád, že jsi bílá tečka. Ne, já si to musím říkat, abych zase se nechtěl hýbat jako ten trojúhelník. Jo. Tak, kde máš kolečka? Takže, v prvním řádku 3. zprava. 3. jo? No. V prvním řádku 3. zprava. Zprava. Jo, vidím. A ve 4. řádku 3. zleva. Ano. A řekni mi, kde jsi. Já jsem 5. řádek 3. zprava. A mám se dostat na 4. řádek 1. zleva. Ano, takže doleva. Jo. Nahoru. Jo. Doleva. Nahoru. Doprava. Doprava. Okay. Doprava. Dolu. Doprava. Nahoru. To je jaký složitý. Nahoru. Nahoru. Doleva. Dolu, doleva, nahoru, doleva, doleva, dolu, doleva, dolu a dolu. No, ale trvalo to zhruba tak minutu. A pak je tady display s nějakým slovem a pod tím je 6 slov. God damn it, co to po mně chceš? A jak se to asi tak jako jmenuje? Já jako... Už si nepamatuju, jak se to jmenuje. A co máš tam za slovo? Read. Read. R-E-E-D. Red. Ano. Takže počkej. Zmáčkni. Zmáčí. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Nemůžu to najít, člověče. Tak jako dej si na čas 2 minuty, to je poslední. Jo. No. Tak jour, tam jour. Jo. A to je blbě. Dobře, takže tady ur. Ur a ty bys tam měl mít hele, takový seznam slov, co by tam mohly být. Jenom minuta 15, tak. Poslední minuta, Alexo. Třicet sekund, seš tam.
15 sekund to bochne. A něco typnu. Ale druhý strike už nemá smysl. Bouchlo to. Hello? 2000 years later. Tak drobné technické potíže, Lexa nějak vypadl. Tak, každopádně pokud se vám video líbilo, tak my s Lexou natočíme další, protože to krásně vypadlo spojení. Jo, vypadlo spojení, tak... Soráč. Každopádně bouchli jsme, nedá se nic dělat, tak to vyřešíme příště. A to snad ne, to snad ne. Jak to, že jsme bouchli? To bude asi tím, že jsme vypadli. Jo. Tak to mě mrzí. No, každopádně k Lexovi natočíme další díl. Teďka bude zase von defuzovat, uvidíme, jak se mu to povede. Já. A asi, jak to uděláme, Kubasaku? Uděláme to tak, že tam, kde jsme skončili u tebe, že bychom to udělali jakoby za kamerou a u mě se bude pokračovat, nebo to uděláme úplně ze začátku? Jako já nevím, jak to chceš ty, protože záleží taky na tom, kolik toho chceš defuzovat. No, já nevím, no tak jako můžeme, no to je jedno, tak se když tak dohodneme potom. Jo. Tak jo. Takže s váma už se rozloučíme, takže se mějte a ahoj. Jo, mějte se, tady Lexa, pa, pa.